Vydám. Tentokrát taky zase video na Geometry finále 12 app. Chtěla bych vám říct, jako, co za mě děláte. Asi teďka nějak možná nebudu natáčet videa, protože budu muset jet někam, já někam totiž pojedu. Ne na hory, ale teď je víkend a nevím, jestli přes víkend budu pořádně natáčet videa. Takže chci vám to jenom říct, že asi nebudu moc natáčet videa. No a tak. Takže jo. Teda bude to pro mě takový blbý, ale my někam myslím, že pojedeme. Jako myslím my. Jako toho já vám nebudu říkat. A právě asi nebudu moc teď natáčet. A díky, že mám už 4 odběratele. Myslím, že už mám 4 děků. A teda a teda asi čau. A třeba tak zítra budu natáčet možná, takže čau.